pán Ježíš Kristus. Prosím, pane biskupe, posaďte se. Synu, přicházíme kvůli našim církevním restitucím. Ano, pane biskupe, vše jsme uzavřeli, věc je téměř vyřízená. Ale synu, měl jsem nové zjevení. Promluvil ke mně Bůh a žádá ještě lesy na Plzeňsku. Ale pane biskupe, tyto lesy již stát vykoupil od církví před mnoha lety. Na ty se restituce nevztahují. Synu, v knize najdeš pravdu, je to dar od Boha pro tebe. Mám také zjevení. Opravdu Bůh si žádá tyto lesy. Musíme mu vyhovět velebnosti. Děkuji ti, synu. Bůh ti žehnej. Margot.